uprostřed prérie šerý les. V tom lese neštěkne ani pes. V tom lese ani pes neštěkne. Indiánu se nikdo nelekne, náčelník červená podlaha. Vyslík se ve stánu do naha, náčelník červená Petržel. Říkal, že by to vydržel, náčelník měl ve stánu bečky. V těch bečkách smrdlavý syrečky, zasmrádla mu z nich celá prérie. Myslel, že se poblije, hostěnci u zlatýho vola. Dala si horký čaj mrtvola. A když ten horký čaj vypila, tak se náhle ztrátila. Hostinský vyposlal Pikolu, aby dohonil tu mrtvolu. Pikola utíká, co může, mrtvolu chytit nemůže. A když 3 kiláčky urazil, náhle ho děsný spach zarazil. V příkopu ležela bledá tvář, nad zadečkem svatozář. Aj, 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 aj.